Jo, zbohem vypadá, papa, nezahraje si. Stejně mi Prostě Mika vypadne v druhém. Stejně tady Mika to vypadne v udělali. druhém kole, takže. Why you do this? Ne, Nějak ti asi to Mika. spadlo? Spadlo mi to, no. Mika Crashla mi dostaneme hra. přes píču na čtvrtém levelu a budeme hrát survival spolu. Crashla mi hra, jo. Tak musím tu novou verzi zkusit, ale na Hive Workshopu mi to nehlásilo, že nová verze teda. Nebo vy to máte od někud jinak, já jsem to bral z Hive Workshopu tu mapu a tam mi to nehlásilo, že nová verze. Můžu Tady podívat, nevím, ale ty fucking zrádče. Stejně dostaneš přes píču taky. nevím. Jo, chci budu hrát co dvajmo, no. Zaslouží si to. To? Jo. Vidíš, už to lívnul, ano. Lívnul. Nikdo ne. To je můj hrdina. Bonus for each level. Increase mana and health. Takže za každý level si zvyšuje prostě manu a život. Takový Kajt je straight hrozně forward. broken hrdina. Já jsem proti němu minule hrál a ten byl tak Aha. tanky, že to normálně bolelo. Ten Mauler, jo. Aha. To on si za každý level zvyšuje život, jo, manu. No, když ho Což. postavíš do tanka, tak je to tak broken, ty vole, že se to nedá zabít. Uvidíme, snad ne, no. A to tak bude. Tak jakéže skilly bych si měl vzít, počkej, počkej. Žádá na kopce Rengeka. Já jsem přemýšlel teďka, už se úplně nevím, jak jsem to předtím hrál. Takže jaký mám tak speed? Špatně jsi to hrál, Miko. Mega speed určitě. Jo, To ale je to náš nejlepší. potom, ne? Takže toto, toto. Já bych ho nejel do Jimmy, že? Já bych ho jel spíš do toho, do tanka. Jako Thorn Aura a takovýhle ty píčoviny. Mike, do obojí, že? Nemůžeš jít jenom pure tanka, ne? Tak minimálně aspoň 4 skilly si dej do tanka. Tak jo, dám si, já si asi dám, no. Já ti říkám, že minule, když jsem proti tomu hrál, tak to bylo tak broken, že nevím. Jo, dám si. Jo, asi ty prsteny bych si měl koupit, že? Nejdřív prstený. Pán prsten. Jo, tady je tyhle. Tak se říkalo mě, když jsem za Marného nakoupil 5 prstenů a jednu botu, no. Jo. Jsem vyhrál, víze. To je lepší. Tak víš, že no. se mi na prsa? Až se zase uvidíme. Až ti nějaký vyrostou, tak jo. Kamu, já mám minimálně dvojky teďka. To jsi ještě hotnej, nebo co? Jo, jsem těhotný, a proto mám dvojky. Máš v sobě spoustu mlíčí? No, mlíčí. To mlíčí mám, ale tam dole. Ne, kolik lidí to nestihlo? Asi hodně. Já se tam čojinuju a nic. Zaplnilo se to, no. Rychlejší prstíky jako Beren. Jo. Beren je Tak tohle nejrychlejší bylo, ruka západu. Hodně nechutný na mě. Nejrychlejší ruka západu ti říkám, to je Beren. Jo, Beren, no. Beren je rychlej. Turbohonič, tak mi přezdívají. Turbohonič. Přesně tak. To je fakt nechutný. Jestli máš TDI na autě, tak on má TDI na ruce normálně. TDI, co to je? Turbodiesel. Jo. To natankuje vodkou nebo rumem a pak je ten turbohonič. To by možná se dělá, no. Normálně je čipovaný ještě, aby toho nebylo málo. Má přečipovaný motor. Nemám čípek, sorry. Nemáš čípek, no tak to je nejde. Nemáš čípek, jo, tak jsi trapnej. Nemám čípek, sorry. Já myslím, že ti ho právě vždycky Avesome O, ti ho vždycky strčí do prdele. Jo. O. Totálně nevím, o čem mluvíte. Neviděl ten díl, jak Patrsnil Super O, to byl člověk Ježiš, jo, tak a jak mu měl strčit ten čípek do prdele. To si měl říct robot Asom, no. Kam Super O? Super O, no. Prý, a teď mě musíš ten čípek dát do zadku. Trapný, trapný. A jsi taky ukáječí robot. Jo, to bylo dobrý, no. Prý, nejsi taky náhodou taková ta jednotka, která dokáže ukájet ostatní lidi? Mně se líbilo, jak tam byl ten hra, co oni ho kvůli němu zastřelili a pak si tam uprdla a zjistili, že je to člověk. Jo, jo. Prý, ten robot si myslí, že je člověk. Ale taky úplně. Dost smrdí.
Prdící mod aktivován. Prvním se na aura o vulnerability, že to zvýší animákům šanci na další damage ke mně. Protože to je tryhard aura. To prostě vyhráš hru a řekneš, aha, vy jste nubáci, koupěte, jakou auru mám. Jakože to, že to animákům zvýší damage, jo? To je, kdyby stál proti sebe moc špatný lidi. No tak nejšel, když máš ten tón z auru a podobně, tak se to dáš a vyhraješ, ne? No to je pravda, ty vole. Byli 500 IQ play. Jo no. Ta a totálně. Ten Mika má docela počepicí, kterou ani nemá na hlavě. Jo. Já jsem i aury a pasivky si dám. Nešmurf. Nevím, jestli být broken tady budu. To má zažere zase tu svoji lajčího taktiku. Ty si prostě vole, nastakuješ torc auru a potom budeš buffovat jejich damage, aby se o tebe rozbili. Jo, jo, právě no. Uh-huh, a jak to bude doopravdy? V Renu Fenix co bude mít půl mega damage jako za mě na jeden hit. Je to alfa? Jako ta last ten verze, já vím, že je alfa no. Proto jsou tam takové bugy. Že Beren je alfa, Beren a já tu verzi nemám, asi musíte poslat zase odkaz, protože já ji nemám. Beren je omega, zásadně omega. Jo, Beren je omega no. Omega lul. Beren je omega lul. To omega lul. Beren. Kdyby něco hrozně mi to baví. Ty idiot. Ale má taky stuny, ale. Já ty body chci, ne, to nejsou stuny, to je pasivka. Jo. To mu Moradina? On má pasivku takovou? Ne. No tak Moradin možná taky, ale on to má v tom. A Moradin možná má nějaký moc stunů. Beren hraje čempa, který vole při každém hitu si zvýší damage a běhá tam kolem medvěda. To jako je nechápu no, Beren, ty máš... Jak prase. Ty máš hrát do attack speedu a do normálního, do svý statu, ne? Takovou pičovinu. Je fakt idiot, ale... Kdybys měl jít... A už víš proč běhá? Kdybys měl jít attack speed a prostě mlátit do něj a zvyšovat si staty. Easy, ticho. Protože jdeš během medvěda, ty máš prostě full aurea pasivky a jít attack speed a... Zvyšovat si staty. Maria. A tenhle ten blbeček tam se připojil dřív než já, no mě je zle. Ano. Mě je zle. Chat ban na lolku, zase laky, výborně. Nechte mi ho medvěda na pokoji. To já nechápu, jak to taky děláš. To je jednoduchý. Já nechápu, že někdo dostal ban na lolku, když jsem dostal ani jeden. Stejně toxické jako on, ale to jde. Jo. Přijde mi, že s těma aurama jste strašně trapní všichni. Nejsiš toxic jo, aha. Dobře, Lucky. Ne, Lucky nikdy nebyl toxic. Lucky vůbec nenapsal, když hrál s Gameforce okolo tomu Volibirovi, co si o něm myslí. Jo. Lucky vůbec není toxic. Vůbec nám neřekl, že jsme čuráci a že nám omrdá mámy. Jo, nebylo toxic. Vůbec není toxic, vole. Nejhodnější člověk na světě. Já totiž normálně Berenu vždycky, když se vidíme, tak ho pozdravím a čau, mrdám ti mámo, on nás dár, vole, já tobě taky. To je pozdrav, obyčejný. Na ulici, víš co, že si potřesem rukou, je v pohodě. Já si myslím, že by byli šťastný, no. Jo, jako, souboj titánů. Jako myslíš mámy, nebo co, vole? Spajit karapisy, ona šestá, pozor. Já nejsem toxic, no tak to je nejvíc funny věta, co jsem dneska četl. Jo, Kenny, zmátím tě. Ty vole. Tyhle dva tanci se puckali, no tak to je posar. Miko, a nenapadlo tě prostě maxovat jednu auru místo toho, aby se prostě... Ne. ...vzal úplně všechny a... Ne, protože já chci nejdřív jít všechny skilly, pak si dát experience, to, ten vymaxovat a chci ho mít jako poslední, abych si ho mohl potom zrušit a dát si ještě další auru na konci hry. A tak co řekneš na tu obhajobu, že znám, chceš omrdat máme a že jsme čuráci, to není toxický? Jako WTF, vole, tady chceš víc toxický. No teď tě nezmlátím, že samozřejmě. Počkej si tak za 10 kol, pak je zmlátím. Aha, dobře. Tak kdybyste náhodou nevěděli, tak když řeknete, že někomu omrdáte máme, tak nejste toxický, jo? A jo. Normálně jdu se svým profesorem, mám zkoušku, jo, dá mi ještě mi řekne, že jsem se to dobře naučil a pane profesore, no. Cože? Já jsem dostal Ečko ze zkoušky, ti pomrdám, mám ty čuráku.
Jo, a řekne děkuji, to je... Ne, ale a on prej, ty seš hrozně toxický, a já říkám, to není toxický, řekl to 14-letý kluk z Novýho Jičína, že to není toxický. Jo. A dost, vole. 14-letý influencer z Jičína. Já řekl tý prdele, děkuju. Mikajovi se toxikaká, aha, to jsem teda nevěděl. To je zajímavé. To by mě zajímalo jak. To není toxic, kdybych ti řekl, že ti prcám sestru, tak to je toxic. Já žádnou nemám. Jo no. A Mikajo vlastně. Jo no. No, jestli je naučíš anglicky, tak můžeš. Počkej, ale on říkal, že je 12, ne? Nebo kolik? Ne, 13. Nevím, 13 možná už nevím, tak nějak. No tak to je pohoda, ale... Jo no. To je pravda. 13 přejde, už se vejde, vole. Je to tak. Jo, so aura. Co to ještě chci? Že bych chtěl tady ten Fire Force? Jako on je fakt hodně OP. Co zase? To je své síly, lidi to... To prostě spaluje všechny animáky kolem tebe. Ukažně to. Hej. Fire Force. Ukaždý, když do té hrdinu někdo zautočí, tak si dám asi. No, to je docela hustý, akorát, že to stojí 100, ty vole, to je... To je no, hodně. A je to hrozně OP, nemotřebuješ to ani vymaxovat, to prostě skilluje svoji síly a je to OP. Ne, jedeš? Ne. Experience, abych byl víc tanky. To learne abilitu. A se takové skličně špatně, že ono to snižuje nějak, ta efektivita toho. Asi je lepší mít jenom jeden. A já radši tu experience, to mám větší level. A jsem víc využiju pasiv ku toho hrdiny. Kdy dostávám experience? Víš co jde Beren na to? 80, bonus. Ne, nekoukej na mě, já se schovám. Dalej, ukáž. Já se schovám. Ale Beren. Ne? Ancient teaching, resets to cooldown of the stability. Tak si dej tu webku do levýho, dolního, nebo do toho... Tam však ty skaly vidíš. Možná nej, další už nejsou. No. Já nevím, já si myslím, že v tom levém podním rohu to bude lepší, když to budeš mít. A tam zase neuvidíš popisek toho hrdiny. Tam máme ten popisek toho hrdiny, tak zase neuvidíš. Vidíš? Ne. Tam vlevo, dolů. Jak je minima? Jo, vlevo, dolů. No. Bude lepší, jo, říkáš. Tady jo. Vlevo, vole, ne vpravo. Počkej, vlevo. Ježišmarja. A tam jsi není, jo? Dolu, ještě níž. Ale jak níž? Tady? Když tam níž, tak neuvidíš mapu. A co, já nepotřebuji vidět mapu. A to je lidem vadilo, proto to má nahoře. Aha, tak to nech tady, to je jedno. Takhle uvidíš aspoň někomu toho hrdiny. A to si neuvidíš popisky tady, ty. Ježiš, ty vole, to jsou, tak to jdeš do prostředka. To možná tam doprava, ne? Uvidíš popisky. Jo. Sauron has defeat Cartman koupy. Jo, vidíš to tam. I am here. Fire Force je OP. Pilič nejdeš, ne, jedu radši do experience, ale pilič se moc nestakuje tak dobře z experience. Ale teď půjdu nalevlenej. Ježíš už zas, vole, Cripple War. To co? Prostě, Beren ještě zabije jenom přes pasivky, ty vole. On má dokonce Power of Ice a ještě Fire Force, ty vole. Beren, ty vole. On ho zabije přes ty pasivky, no.
to je bylo tohle. Ale ty jedeš hrdinu a jedeš úplně špatně. Ne, jedu ho dobře. Ne. Ne, jedeš úplně jak dement. Musíš útočit tím hrdinu, aby si skakoval staty, ne? Že budeš takhle no, hodně. No, já nemusím využívat toho hrdinu, jako chci využívat. A budeš na hovno, no. Ale budeš k hovnu. No to, že schytal jako blbej counter, který vlejtuje o niče. Protože ty jsi vlej to dobré, když jsi takový staty, ne? No, ale nemusím to jet úplně, jako přímo. Ha? Tak, nechápu. Jak to, že jste zase vole úplně stejně jako... Nevím, sede mě to, mě to se tím porazí ještě. A tam předtím byl Kenny, tam oni mají dva hrdiny, dva stejného hrdinu. Jo, aha. Tak to je unlucky. A ještě mor dokonce nějaké, jo, to mi dávalo damage. Ten mor dává celkem damage, protože to dá ten mor vůbec, to nějak nezjistím, že? Hleda, že ho poprosíš a on ti to poví. Jo. Jo, on ti bude říkat něco, co je OP určitě. Jo. Vždy level plus 25 damage dává ten armor z každou sekundu. Takže to, jo dobře, takže to scaluje jenom s levelem, to je docela v pohodě ještě. Je tam mezera vedle mapy. Tam se tam mapka vleze, ale nevlez, ten tam bylo předtím a lidem to vadilo, že tam je a nevidí mapu, ty vole. Jí, normálně. A nebo si tu webku dej místo toho ksichtu u toho útera. A to bude divný, to si neuvidíš. Ksich utera. Neuvidíš životy a manu. To je moc malý ten ksich utera. A to jsi moc velký. A na spely, tak to se budou nevidět, neuvidí spely lidi, to je ještě horší než nevidět mapu. Prostě až vidíš spely, ne? Myslím, že jako vlevo nahoře je toho nejméně, co může zabrat, nebo vpravo dole. Nebo vpravo dole. Ale tak na farmery to ukrytě můžeš mít na minimapy, že jo? No to ale to je tak jediná. A tady no, si myslím, že ta minimapa, ale teď si myslím, že ta minimapa taky úplně k hovnu, když se stejně scházíte jenom uprostřed. No, a takhle, proč to nemít vlevo nahoře nad minimapou, tam nic není, ne? Nebo vpravo nahoře. No, jedině chat, no. Vpravo nahoře. No chat, no vlastně. To vidíš, to je ještě horší. To dám radši nahoru, tam nic není, tam jenom obrázek útra, ne? To jsou vlevo nahoře, jak to bylo, tam nic není. Já mám obrázek hrdinu, to je všechno. Jo. Tam je nemění toho, co může zablokovat. Ty skilly vidíš všechny, tam je úplně přesně to uřízlé. Tam vidíš úplně všechny skilly, to je hrdinu a... To je jako, dokonce, jako a zleva nahoře tam není nic, žádný mapě skoro jako. To je jako univerzální od leva nahoru to dát. To uvidíš, ono to bude fungovat. Co? Dobře. Já si musím utnout Discord. Spamuje to hrozně. Tak konečně, mám... Maximum tohoto, teďka udělám lifesteal tady. Command Tauru, lifesteal. Jako těch jako 29, už mám těch životů celkem hodně. Ještě Unholy Auru si dám a bude to super. To Cartmany to nějak trvalo. No Cartman. Pilič, Vampirik a... Nenurem, zanete Pilič jako první. Myslím, že nejlepší je dát si všechny spely. A až na konci si dát třeba Piliča nebo Learn Abilitu, abys jako si to mohl potom v lejtu od naučit a dát si jiný spel, který ti bude užitečný potom na konci. Je tam jeden Unholy Auru. Protože OP, myslíš jo? Je to přijde víc OP můj Learn Abilita. Jo, protože tady je i Sauron vlastně, že?
Kolik dá 100 spíliče? 45 na hit. 45% čas než 45, ale... Ale rune ability je 100%, takže to si myslím, že je lepší. Vojta tu není, aby se mnou šel duo? No, není. Ty hraje s nějakým Vojtou, jo? OK. To bude dva za chvíli. No, doufám, že zase nepůjdem proti ten stejným, protože to je... Proti hnusovi. Já jsem nebyl proti stejnému hráči, já jsem prostě hnusový, protože dva lidi tady mají hnuse. Ty mi to dalo proti hnusově. Dva hnuse. Dva abominationy. Chci jít proti Sauronovi, jak si vím. Glory. Sauron je Remy Glory. Glory. Taky bych chtěl Glory, no. Vidíš, stejně jsem první. Nejdřív z vás. Ne, no. To tam máš medvědy, ten je early game, že jo? No, ani moc ne. No, jako je. Jenom tebe counterují, protože na tebe dávají pasivky. Protože přítám někoho, kdo má pasivku, která do mě bude mlátit, no. Jo. Nábojí to je úplně o ničem. Ale teďko je to prostě ano. Ale to je právě taky dobrá. No vůbec. Právě že hodně. Jakož to skvělé z tvojí síly. Ta ten Fire Force konkrétně, no, ty vlastně nevím. Tak uvidím. Cartman má nějaký blbý pasivky nebo co to je, tak se koukejte, jo? No, jsem zdravý. Ukážu, jak se to hraje. Jo, ukázal jsem. Tak no. Tohle je prosím medvěd, který je v lejtu úplně k ničemu, to je level 17, jo. Tak děkuju za pozornost. Je právě k ničemu, no. Užili moji prezentaci. Jo. Ale kdo to je? Kozolav. Sebe mě Kozolav, on má jako pasivky hodně, no. I Stone Protection. What the fuck? Co to bylo? To je nic proti tobě, já nám říkám, že Avery jsou trapní. Avery jsou trapní, jo. Jo, Avery jsou trapní. Jak to zlevé zdechní. Jasný, když zautočí do hrdiny, no, tak on má Stone Protection, no. Ale má to... On byl tobě hodí šutem. Jo, jenže víš proč ti dává to stunu, ale to medvěda, protože do creepu to má cooldown jenom 0,9. A tu medvěd je jako creep, takže on ho stunoval pořád, protože to má ani nevteřinu cooldown do toho creep, do toho medvěda. Jenom do hrdinu to má 9 vteřin cooldown. To je naprostá hrůza, no. To tě vykantralo celá berená, ale no. Protože to medvěda ti perma stun, když má bonus do creepu. Tak jsem potkal jedinýho člověka, který mě mohl sejmout, no, hrůza. A proto ti jste měli dva? My jsme měli jenom jeden. Tak. Jsi vyhrál no. Ten druhý duel? Já jsem vyhrál ten druhý, co jsi nekoukal, jsem ho... Ale ty teďka jsi vyhrál, ale ten předtím? Ten předtím jsem prohrál a ten předtím jsem ukajtil. Jsi vyhrál ten úplně první jsi vyhrál, jo? Jo, ten první jsem vyhrál, hryper ti to řekne, protože to bylo tak cringe, že se z toho všichni mohli posrat. A to jsem se ani asi nekoukal. Čau, Huby si zdravím. Čau, Eiky. Momentálně hrajeme Custom Hero Survival. To je takový, nevím jestli jsi viděl tento custom hero survival, ale to je takový úplně mega propracovaný, tady máš custom staty a všechno. Custom a různé pasivky. Vidíš o co všechno tady přicházíš? Jo. Vlastně. Přicházíš o hodně. To je next gen customy. Vůbec nechápu, jak sám ze sebou může žít. Jo. Že jsem úplně tu. Jako, proč jsi jako vzal hero buff a pak tady pobíhá? Máký hero buff? At the beginning of the battle, it gets a buff? For 900 attacks? Čekajte k němu, what?
To už nevyhraje, když jako zahodil ten heroba. Ale HPček pel seka. No já vím, ale měl heroba a ten mu dával tisícovku na auto a tak. Konečně to o toho armoru nepíše, kolik přesně to redukuje. Ale nevadí. Vidíš, tohle jsem nepochopil, on měl mít trojnásobný damage ještě. Jo? Mhm. On dostane 900 na prvních 10 sekund. Ha. Vlastně jsem dostal item, že? Pak máme za itemík. Hero armor, jo? A já sám gold ring radši. Nepotřebuji tolik armoru. A našetřím si za glory. Ještě jeden duel vyhrát a já snad budu mít glory. Na Axe of the Ancient. Ancient. Nestav, to je zbytečný. Je to věc dobrý item. Ne, je to zbytečný. Už vytahuji peněženku a jdu nakupovat, kdybych nějakou měl. Ty žádnou nemáš, jo? Někdo ukrad? Toto mě je moc pro mě, co půjde ty další? Chápu. Uvidíme. Hele, Jakub nakupuje. Mě líbí vůbec. Tak jestli... A je zlohé. Tak když už, tak pořádně. Ne, jediný co štve, že to kompletně zalaguje mapu. Jste hodně do inkamu teďka. Takhle platí se ten income dělat tak do 25, pak už se income nevyplatí, protože to se ti už nevrátí. Jako díky vám to dokončuje jako jeden z nejrychlejších. Aha, no to nic nemám, máte všechno plošný obočo. To taky jsem rychle celkem, já mám plošnou tu Farforce. Mám Farforce, která pokaždé, když se mě dozaj utočí, tak to dá damage těm enemákům určitém ranči za 80% mojí síly. A to je jenom první level, to je Fire Force. A dává to damage už jak svině. On je to taky drahé hrozně za dřevo, ale vyplatí se to. Možná když budu mít tu příležitost, tak si věci koupím už tenhle víkend. Oh nice. To je dobrý. No a mezi tím budeš rád na zahradě. Teda přečněte to s tím inkamem zase úplně. Koukni, co mám za item jako. No, ty jak to? Já to našetřil, jo? No, ty ne. Ty vlastně nedáváš glory do životu, no. No, já nejsem takový trapák jako vy. Že se to takhle vyplatí, no, bys dostal IKáčko. Ty by se čipo běhat kolem medvěda a dá to, no. Ty by se čipo běhat kolem medvěda a dá to, totiž, no. To je jako jasný, no, proč to dáváš. Ty jo, ale už jsem to celkem potrtilo koule, no. Pár inkamu a teďka prodám tento a koupím si Ankh. Radši druhej. Půjdu do lifestealu. Maximum hero level, no. Maximum hero level je milion, no, skoro. Skoro milion, ano. Oj, milion minus jedna. Tak se snáš, Miko. Už jenom 999 900. No spočítej to. Něco, nevím. Spočítej to, úplně matematik. Matematician. Proč mi to drtí koule, ty creepové? To mě moc nepovedlo kart. Ty vole. Dejme report Jakubovi, on to posral. To nechce se už nedá ty zabít. Ty máte jet strapný amry. To jsem posral, ty vole. A tam slow auro radši, ač. Trošku pomalejší ty jednotky. To je insane, to jako fakt už nejde. Tak nic, no. No máš ještě trapnýho medvědy. Můj jsou trapný medvědy, to je ten buff, který mu dá, kolik už mu to dá. Aha. Hodně. Tím jeho atak spíš.
Jako kdyby to Ristu nedávali aspoň normální duration a ne takový zkrácený, tak by se to tady možná točilo i o spelech. Ty vole, já to proti nás chodil, ale jsem špatně nemusel předtím. Ne, nechci být stunovaný sopkou. To mlátím časem, no. Ještě s tím mám unholy vymaxovaný, takže, no vymaxovaný ne, ale plně napovaný, takže jsem rychlej. Protože mám learner ability, to je takový pasivka, která ti zvýší experience, který dostáváš. Ty vole, chcípni už ale. No tak, kozlova, nezdržuj. Jmenuje se to Learn Ability, je to takový plusko, prostě žlutý plusko. Klasický hero survival na masování pasivek. Tady jako můžeš jít přes samony a teoreticky, oni jako v lejtu třeba mají 200 000 damage, když je nabuffuješ. A orama tak mají třeba i 200 000 damage nebo i víc, ale záleží, že jo, jak chceš jít. Záleží taky, jakého máš hrdinu. 200 000 damage jsem nikdy nedal. Dál, když jsem měl plus 170 a sakra 30, ne? Na Phoenixech. No, ne. 120 000, ne? Ne, 200 měl. 170 maximum jsem dal. No ale plus 170, základ měli 30. Jestli měl 200? Ne, měl to dohromady. Ne, jo, nevím. To je jedno, prostě 200 000, zaokrouhlíme to. Zaokrouhlíme to s tím, že jsi nevyužil plný potenciál těch aur, tak jsi měl méně než... Plný potenciál aur, no, dobře. Já bych měl auru na level 30, tak jsem měl jenom na level 20 asi, no, přesně. A Sauron si nezahraje. Káš, kolik má? To nemá za stolik, ten Jakub. To je Sauronu heal, ne? Ten lifesteal, koliká celo má? 30, no asi myslím. To je Jakub. Každý level plus 40 damage, ještě to je slabá na tohle. To nevím, jestli umlátím. Jo, ty si dáváš rorem tolik damage, proto se tolik healuješ. A máš na třetí rore ještě vůbec? A poslední... Ne, ty jsi mě nepasen! Nejseš rychlej, měl si koupit nějakou unholy nebo endurance. No jo no, to je ten nevýhoda, že si nekoupíš endurance. On má větší lifesteal než ty máš damage. Jakoba neodamageuješ, on má větší lifesteal než ty máš damage. Unlucky. Kdyby Jakub neměl tolik životů vůči mě, tak bych dal. Já mám 6000. Já se z toho. Co to máme, ježiš mana, ty vole, to si drží do prdele. Jakou manu, ty vole. Nechcu. Chceš spíš armory nějaké někde získat. Už to, že to je kladivo, který dává 15 sekundový stun, ale když jsem to hodil po Mikovi, tak mu vydržel tak 2 sekundy, jo. Na hrdiny to asi tolik nepůsobí, ne? Jako, ale tady o tom není nic napsanýho, chápeš? Jako, že by ti třeba to sundalo všechny stuny o 90%. Hm? To je jako, že maxně si to a pak to zjistíš, až to na někoho plácneš. Aha. Takový skvělý zjištění vždycky. Jakub to furt kolik dává, jak to je možný. A to teď dál jenom díky tomu, že... Že tam jednou půjde to rozvej v aura a skončí. Jo. Doufám, no. Jako teď mě potáhala hodně ta Fire Force, ta mě tahá teďka hodně. Bez ní bych to nedal. Stav si, až ty si budeš mít... Co? Proč všichni mají taunts, když jedu tohle?
Jo, já jsem přešel úplně těsně. Mě to skoro zabilo. No, jsem na těch jednotkách zakázal. Jo. My měli Torrance, jo? No. Můžeš se koukat na mé opelbuildy, Saurone. Já jsem úplně o ničem. Mě nevidí se moc nepovedli. Opelbuild, jo. To už si chci pojet. Já jsem jenom chcípl, no. Já se kadeš na tebe, ale mám ten pocit. Jsem, no. Tu, no. Já jsem chtěl ještě Anko upět, ale to asi nestihnu už. Ne, když si neudeme žít. Ne. To nestihne tyho aktivovat ten obchod. To je insane. Já jsem zrovna přišel zpátky. Ten Jakub to úplně vymasoval, to je úplně jde zabít. Hej, abych nekupoval ten income. Jakože já jsem mohl jsem jet do pasivek, jo, ale no. Já jsem chtěl našetřit na tu Glory Exu, ale já se sem to neměl riskovat. Jina byl zrovna zajímavý, ono no. Jak to je to jako zabít, jak to je to jako zabít tolik? To masakra za spell. Tak to jste měli vidět, co se stalo, my tím medvědi úplně cítili. Jako cleaving atakem. Jo, má cleave, no. To jako tak broken, nebo ne, to nemůže být, to nemůže dát IKčko těm jednotkám tím glivíkat. Ještě něco jinýho. Proč máš 12400 glory, proč se nám krotil? A za co, když jsem neměl prachy na tu sekeru? Ještě třeba to sekeru. Vlastně tu sekeru, no. No. Chybuje 4000. Jseš greedy, no. No, já jsem nečekal, že ta wavka bude tak svá. Já jsem, ta Fireforce mě skoro potáhla, jsem měl vymaxovat asi tu Fireforce. Mikro? No. Jseš greedy, no. Ale co sakra jako by zabijí ty wavky instakillem? Vykoukni se má a má hýroba. Hýroba, který mu dá obrovský damage. Pak jak obrovský damage, teď má 2000 furt, jsem neměl nějaký větší damage. 3000 mu to dá. No jak? To je nic. 3000 a Inderfire mu dá další. Já vím, tak mám otázku. Proč nechci na tý wavce jako já? No. Protože mu to dá ještě i armor. A ještě dává splash damage. Ten můj, ten můj, nekde jak jsem dojal. Mi přidával asi 200 armoru. A majzl jsem do ní dvakrát a bylo po mně. No, no. Stejně jako moji medvědi, no. Pak začal mlátit do něho, mělo mu řadit. Mě fakt zajímá, co má Jakub, že to dává tak dobře ty wavky. To není možný, ten hero buff není tak broken. Přičíte damage. To hodinu poladím. Jak na začátku ten tvůj hodinu dupne, že všechno stane. Dává to damage podle tvýho damage. Tam napsaný, ale je to tak. Jak dupne? Tak on prostě jakoby A to je ten tvůj hrdina, ne? Já vím, ale on má jako zohla. Když on na začátku dá všem stun. A on to dává i damage. Takže když já jsem měl 12 000 damage. Možná ho by si uvidím. Mám 12 damage všem okolo sebe, takže když já si chci podívat ještě. Tak to one shotlo. Čím Jakub zabít ty vehky, protože mi to nedává smysl. Prostě ten hero buff přece dává jen 3000 damage, to nic. Nic, ale když... 3000 damage ti nemůže zadat jí kačko 4 minutkám zároveň. Takhle, i kdyby jim to ten damage dalo, tak proč, když mají turn, co ho to nezná? No. Tak je otázka. Kabelen má 10 000 damage. To je ten claiming attack dává 200% damage, jo? Reálně dává třeba 10 000. Jako vytáhni si kalkulačku na to. Ale ty jednotky musí mít víc životů, ne? Dává dvojnásobek, takže... Já jste musel podívat, až ještě nevím, kolik ty creepové mají životů. Ne, vytáhni si domů kalkulačku na to. Málo životů, oni to... Já myslím, že ten, když to dáš cleaven na ten další útok, ale... To já mám ten pocit. Hm. Říká, že mi něco... Já jsem si... Myslím, že mi něco chybí v tom buildu, mi chyběl cleave a tak. Oni mám životů. To jenom já, nebo taky slyšíte jedno Sauronovo každý druhý slovo? Jo, vypadává nějak. Sauron říká vždycky každý druhý slovo, ne? Jo, dobrý. A jenom jestli nejsem debil. Jasně. Popky má jenom 3000 HPček. Tež, ale to nemá ze Sauronem nic společného. Jo, tak dík. To je fakt. Jenom utvrzuje moji debilitu, nej mi to jasný. A tak pojď mě zajímá, proč mi teda nezabíjá, když jsem měl 600 damage a musel jsem hrát asi 10 útoků. A 30 armor. A asi jo.
to je Inkam, no. Jste greedy. No, já jsem nejel moc Inkamu. Jediný, kdo tady jde Inkam, je Jakub. Pětkrát. Jakub to tam dal asi 30krát. No, možná i víc, no. Bych dal tak 15 minimálně. To je klinika také tak broken, jo. To je jeden z nejsilnějších hrdinů tam. Ten avatar je jeden z nejsilnějších? Já si myslím, že jo. Pokaždý, když někdo tohohle hrdinu piknul, tak většinou vyhrál, no. Jasně, no. A co má za spell? Má za pasivku? To já nevím. Budeš koukat, než to dohrajou? Ne, to ještě zjistit, co má jako tak broken. Ten Cliff Attack asi je tak broken, actually.